Damn. Yeah. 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 Čaute, vítam vás Joker Game a vítajte pri hre Far Cry 1. Takže dneska by sme si mohli zahrať vlastne druhú misiu a to je letadlová loď. Takže si dáme to asi sem. OK. Ja vám to strihnem, keď sa... Čaute Satiaľ. Sakra, uvízl jsem tady. Jacku, musíš na horní palubu letadlové lodi. Měl by tam být člun. Když už tam budeš, podívej se poval. Musíme zjistit, kam ji chtějí odvést. Som späť, ako ste mohli počuť, že musíme ísť hore, dať na nejakú loď, čo? Poďme si cez tento kanál. A čo tu máme? Slyšíš něco? Nie. Alfa, hlaste se ihned na čerpací stanici. Opakuji, tým Alfa, ať se ihned hlásí na čerpací stanici. To hodíme, ten kameň. Choď tam, choď. Sakra! To sakra! Storiti! Storiti! Tak se předej! Poď sem. Sračka jedna. Pozor všemu Sem. personálu. Vyhlašují ostrou pohotovost. Nič, to nebolo Všechny nič. podezřelé věci hlaste ihned svému velícímu důstojníkovi. Řádku. Nie, není. No si dám. Či koľko, skoro pustil alarm. To je ale blázen. Čakať, máme novú zbraň. Jo, je to táto zbraň, super. Jsme na krásnou M4. Všemu personálu v oblasti byl spatřen narušitel. Zvyšte proto... Kdo to byl? To sakra! Má na zbrojskou košili. Okej. Je ozbrojený a nebezpečný. Využití smrtících prostředků k jeho eliminaci je povoleno. Co to sakra? Co se tady stalo? Jop. Ty dve mŕtvi. Ideme ďalej. Ty vole, radná výška. Týmedel za doplňování paliva ve východní nádrží je... Ty vole. Vy svine jedli, chceli si ísť hore. Ja chcem ísť. Jak tam vím, idem hore. Prosím, halo, spustite mi nejaký karabín, dať čo dole. Ó, nejde to. Čo to? Sora bomba atomová. Oj, keď už na riebrík. No však choď hore. Poslouchej, Jacku. Dělám, co můžu, abych sledoval tebe i nepřátele. Ale všechno to železo ruší signál. Musíš se teď spolehnout hlavně sám na sebe. Aha, Si jaký kamarád dobrý. Preborím to dvere? Co to bylo? Nič. Haha. Poškozená vozidla, připravte se je přijmout a odbavit. Zal debil, ty vole. Sakra! Ty vole, jaký sú ty vole, no boje? Jak to mizne rýchlo. Ty vole. Nějaká Tu. stopa poval? Ne, leda, že by se chytře zamaskovala za žoldáka, co se mě pokusil zabít. Čo tam viete chlapci robiť? To sakra! Double kill. Tam je hore. Stalo? Jau, to čo bolo? Ty vole, tam je guľomet. Som už predal, tam je guľomet. OK, je dole. Že jedné by sme mali. To tu uteká. Spadneš. Som ti povedal, tu je mokro na lodi. Poďom! Aha! Ten je mŕtvy. Nech to nie je hore už. Počkaj, tam takto. Tu takto je. Tam je, aha. Hovado. Jsi v pořádku? Medzi vajca, Robert. No medzi vajca, chlapci. Dnešný život je dosť tvrdý. A tu bol ešte jeden. A tu je. Headshot. Taký menší kilik. Ty vole, to už za chvíľu spadne, podľa mňa, bo to taký... To všetko vrzgá.
Ty vole, to tak po mne kláti. Ty hovar. Rovno do vody. OK, vidíme si sem hore. Poď. Škoda, že tu nemám signál, však sme vonku, by mal byť signál teraz. To sme v dnu v lode, to asi vtedy. OK. Ideme ďalej. Wow! Ty vole, ty jak tu potichučky chodíš a ma tu nepozdravíš, že nič. Dorici. OK, vodíme si sem mezi té dvěr. Jsme napadeni. Myslím, že hledá tu holku. Ale nenajde ji. Bereme ji do bunkru. Král, konec. Myslím, že se budeme muset postarat sami o sebe. Do bunkru, OK. Co to je za zvuk? Nič tu si headshot, baby. Oh, ukážka. Jaký foťak Nikon kvalitný. To je taký tablet. Ber domů, head. Žádná stopa poval, ale našel jsem její foťák. Je tu taky nějaký záznam o šaškovi jménem Krieger. Tohle souostroví je pro můj výzkum ideální. Ostrovy jsou izolovány od mezinárodních lodních cest. Mohu dělat svou práci, aniž by mě okolní svět rušil. Bude to chtít čas, ale budoucnost lidského druhu závisí na úspěchu mého výzkumu. Věřím, že Doyle, Ty vole, berou jaký vás výzkum? do nějakého bunkru, kde to je? Vím, kde to je, ale je to dobře hlídané. Seber člun, musíme se sejít. Už jedu. Člun? A kde? Ty vole. OK, už sme lekárničku, vestičku. Ideme ďalej. Musíme nájsť taký člun, či čo musíme nájsť a ideme do nejakého bunkru, či kam. Pozor Dobre, všemu to nejde. personálu. Hej, Bekula. Udržujte maximální Dáš pozornost. si v pořádku? Headshot! Ty vole, tu ležím na zemi rovno pred ním, pretože mu nekreknem pred nohy a on ma aj tak netrafím. Chudok chlapec. Jednu na tú vestičku, netreba. Ale ja hovoril brutálny, takže ja sa asi zoberiem túto fajnú Toto je zbraníčku. poplach. Kód Delta. Kde si to chodí? Všechny týmy. Kód Delta. Tu je. Oh, je... Dole, super. Ideme ďalej. Ó, tam bol kulomet. Do riti. Tam je kulomet. Poď sem. Headshot. Poď sem. Ty hovaro. Poďte chlapci. Ty vole, počkajte, chcem dať pro sile, ne? Idem si po môjho kamaráta. No poď. Nemáš ma, ja mám teba. Nie, nikam nepôjdeš. Len cez moju mŕtvolu, potom! Jeden, dva. Poď. 3. Momentík, hneď sa vrátim. Som späť, musel som si niečo vybaviť a... Kde sme to skončili? A tam takto... Oh. Poď sem. Ale to si skápal. Ale toto netrafím už ani. Ja k tebe. Poď sem. OK, ten skápal. Kde si ten? Ty, hej, tam. No, ukáž sa. Sú dvaja? Dvojčata jedné. Ja si dám, ale tvoji prdel. OK, je dole. Super, a ten tam dole skápal? Ešte ja spadnem, OK. Teraz máme ísť na ten čln. Tu je... Dečo. Rozstrieľame to. Tu čo bolo? Čln! Za ním! Rýchlo. Dávaj. Plach. Mám člun. Co teď? Naší jedinou šancí je zlikvidovat celé komunikační pole. Jedině tak způsobíme dostatečný kvatek a dikorytní. To znamená, že tě musíme dostat na sabatu. Jdi na východ a pojď to najít. OK, ideme na východ. Nedá nikde zastavit a zrychlat se na to.
Dobre. Ďakujem, že ste to video pozreli a dneska už bude asi koniec. A na budúce to dáme. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like, aby som mal niečo zlepšiť, alebo niečo by som mal k tomu videu dodať. Komentujte, lajkujte a zdieľajte. A hlavne ma podporte odberom. Piga, pú!